Ja inak nie som žiaden cyklocestovateľ, som takový turista, cyklovandrák, ktorý sa rozhodnul na kole poznávať krásy Českej republiky a okolních států. Ne, že by mě nelákali dálky a ty exotické krajiny, ale já jsem značně omezený volem a délkou časti dovolené, kterou mi zaměstnavatel poskytne, tak dělám jenom takovéhle akce. No. To má. No, eskem jsem si to. Jo. No, úvod bych chtěl věnovat těm cyklistům, kteří se chystají navštívit Česko a tamnější cyklostezky. Jak vidíte, síť cyklostezek v Česku. Jo. Síť cyklostezek v Česku je poměrně hustá. Tohle máme například jižní Čechy. A v Česku máme také větší množství dálkových cyklotras. Uj, to jsem zajel daleko, to jsem ještě nechtěl. Mezi nejznámější, a je to vlastně taková pateřní cyklostezka, to je Jantarova stezka. Českem vede od hraničního přechodu u Bohumína, myslím, že to je hraniční přechod Hatě, a vede po česko-rakouský přechod Hevlín. Jinak tato cyklostezka je poměrně o dost delší, ve skutečnosti vede z Polska, myslím z Krakova, nebo dokonce z Gdaňska, a končí v Chorvatsku v Pule. Je to vlastně Eurovelo, myslím, 9, že to je. Mám také tušení. V Olomouci se tato Jantarova stezka kříží s Moravskou stezkou. Ta začíná v Jeseníkách, vede přes Litovel, Olomouc, dolů do Břeclaví a končí v Mikulově. A když jsme na tom jihu, tak nesmím zapomenout na Moravské vinařské stezky. Je to několik okruhů spojených navzájem k překrásným vinařským krajem. A další dálková cyklotrasa na jihu, to je cyklostezka Česko-rakouské příhraničí. Taky velmi pěkný kraj. Vede to chráněnou krajinou oblasti Podyjí například. A ještě můžeme zůstat na Morávě. Cyklostezka kolem řeky Bečvy. Též nádherná trasa. Můžete po ní projet celý tok Bečvy a pak ještě pokračovat na jih nebo napojit se na Jantarovu stezku nebo na vinařské stezky, ty si potom projet. No, nesmím zapomenout na tu jednu z nejdůležitějších, to je Granway z Praha-Vídeň. To je jedna z mála, kterou jsem ještě nejel, ale časem na to přijde. A pak tu máme další dálkové cyklostezky kolem řek, kolem Vltavy, nebo Labská trasa. Ta vede z Krkonoš přes Hradec Králové kolem Labe do Děčína a případně je možno pokračovat do Hřenska. A tato cyklostezka se pak napojuje na německou část, to je Elbe-Radweg, která vede až do Zugzavnu. Ta německá část má něco kolem tisícovky kilometrů přibližně. No, o té Elbe-Radweg, jestli jsme nazvali trošku času, vám povím něco více, možná mám tu taky nějaké fotky. Tak toto už je mapka, trasa, kterou jsem v loňském roce objel Slovensko. No, umyslně není vedena až
po jižní hranici Slovenska, nebo tam jsem už to projel předtím, svým putováním z Černé Laty jsou do Aše. Tak jsem to chtěl vzat místy, které ještě neznám. Tak jsem to bral trošku vyše. Tak, nasadím si oči. Takže moje putování začalo v Krásnu nad Kysucou a jel jsem směrem Trenčín. No, cestou, necestou, polem, nepolem, i takhle vypadala trasa, tak mě vedla navigace. Ale celkem se mi to líbilo. To už máme Bytču. A pokračujem dál. Měl jsem naplánovanou dojet do kempu u vodní nádrže Nošice. Ale kemp na místě samozřejmě nebyl. On byl, ale o pár kilometrů dál a mimo trasu. Tak jsem pokračoval dál, až jsem narazil... Jo, to je ještě ta Bytča. Až jsem narazil pak na jednu restauraci, to je ta vodní nádrž Nošice, právě u této vodní nádrže. A majitel této restaurace mi dovolil, abych si hned vedle na dvorku postavil stán. Tak jsem tam přenocoval. To jsou taky Nošice. No, ten den jsem ujel 68 kilometrů, myslím, jo. Tak, a to už jedu dál. Druhý den jsem pokračoval směr Trenčín. Kousek před Trenčínem jsem narazil na poutní místo Skalka. No, bude třeba počkat na Erika. Co pak? Nie, máš to malom. Erik, ja to skúsim. Skús to, prosím. Tady to mám celú hodnotu. Podporujem sa, ale chcem to zvečiť na svým obraz Erik vybrať na chvíľku. Až sa zvečiť jenom posolo, čo? Ja som sa ani nedíval za sebe. Narazil sa na poutní místo Skalka. Divil sem sa, kde ty dávy lidí táhnou všichni plno aut. Musel se dokonce z kola zeslést, nebo jet se nedalo mezi těma lidma. A oni právě všichni putovali na pouť. Tady k tomuto kostelíku. Už se to začalo pomaličku scházet, ale velké dávy putovali, spousta a u policajti to navadili na jednu velkou louku. A ten snímek... To se sám divím, že se to jak však podařilo vyfotit, nebo v poledne, při takým ostrým slunku jsem fotil v protisvěte. Jednou rukou zakrýval objektiv, aby slunko nesvítilo přímo do objektivu. Druhé ruce držel foťák a pak jsem to musel tu fotku trošku upravit zoneru. A to už máme Trenčín. Je to kousek osu, tak to už je všichni znáte. Tak, nechal jsem se vyfotit u vodníčka. Tak, ještě jednu hra Trenčín. To přeletíme trošku, nebo to není nic neznámého. A pokračují směr Pěšťany. Když jsem projížděl obec Bečkov, tak jsem udělal takovou krásnou zříceninu hradů cesty. Tak jsem si to hned vyfotil. Troška přírody.
A to už jsou Piešťany. Most lásky. Těch je v Československu několik. Dokonce jsem se někde dočetl, že z nějakého toho mostu museli ty zámky odstranit, nebo byla překročena únosnost toho mostu. Tak těch zámků tam musela být pěkná hromada. Líbilo se mi to, tak jsem si to fotil. Staré Piešťany. Vylečený pacient láme svoji hůl, nebo už nepotřebuje. Tak, ještě jedno pohled na váh. Troška přírody. A pokračujem dál. Toto je cíl mojí nejkratší etapy. Všichni poznáváte. Je zbytečné komentovat. Byl jsem už tam, v Sereji jsem byl velmi brzy, nebo jsem taky brzy vyjížděl a bylo to krátké, to už jsem byl nějak kolem 10. hodiny dopoledne. Tak jsem měl dostatek času na odpočinek, na prohlídku města. Pak jsem se tady zešel s Milošem, trošku jsme si povykládali. A pokračoval jsem dál. Tentokrát směr Šťavnické vrchy. U cesty mi spadl do oka poutač, jako mlýn nějaký, nějaké muzeum nebo něco, takže se tam podívám, ale nikde živačka, bylo tam si telefonní číslo, kde se dá zavolat, já jsem říkal, kvůli jednoho človíčka tam přece kvůli, nebude nikdo jezdit. Tak jsem si tam akorát takhle vyfotil něco. No, odpočinek, moje nejoblíbenější místečko na odpočinek, Klády u lesa. A to už tu máme Šťavnické vrchy. Prudké stoupání, střídalo klesání a furt dokola. Až do Banské Šťávnice. A už pokračuju zase dál. Za Banskou Šťávnici tam měl být někde kemp na Počúvadlách, se to jmenuje, nebo Počúvadlánské jezero. A tam jsem měl namířeno. To s tom jeden přeskočil, no. Sebe chrlevi. Opevněný klášter Bzovík. Měl se rekonstruovat, v té době se to připravoval na rekonstrukci. Více na bráně bylo napsané vstup zakázán, ale zakazy jsou od toho, aby se porušovali někdy. Tak jsem tam šel a něco si nafotil. Bylo to hned z rána brzy, já nevím, nějak před 8 hodinou, tak bylo krásné osvětlení. Měkké stíny, tak dobře se fotilo. A pokračujem zase kousek. Tak, pohled do mojeho domečku.
krásna kari matka, moje oblíbená. Dále pokračujú přes Lučenec, Rimavskou sobotou, sobotu a u městečka Fornala, tam měl být kemp. Samozřejmě jsem ho nenašel, byl zrušený. Tak jsem se tam ubytoval na levné turistické ubytovně za pár euro. No, takhle nějak jsem byl naložený. Karimatku tu vozím v batohu. Nebo kdybych ji měl navazanou, tak nepřihodím plaštěnku potom přes brašny. A už jeden směr Rožňava. To už je začátek slovenského krasu a tady jsme v Rožňavě. Tam jsem se občerstvil, zašel do cukrárny, dal si tři krásné zakusečky, zamlsal jsem si a pokračoval do kempu, do krásné horky, který byl, já nevím, necelý 10 kilometrů od Rožňavy. No, to máme ještě Rožňavu. A to už je krásná horka. Hrad Krásná horka, jak tam vidíte ten jeřáb, tak se opravoval, a to z toho důvodu, nebo si dětičky hrali se zapálkama a hrad vyhořel. Podepsalo se to hodně na celé obci. Turistika, to tam úplně kleslo téměř na nulu. Vůli toho, tam byl i uzavřený kemp. Majitel kempu toho však využil téhle situace, že nemá žádné navštěvníky zatím a rozhodl se, že než bude hrad opravený, že kemp zrenovuje, tak ho renovoval. A já jsem se ubytoval ve volné přírodě. A směřují do Košic. Pár krajinek. No, do Košic už to nebylo daleko. No, už kousíček od Košic. Kafe na benzince. Odpočínek ve stínu, nebo byl pěkný hic. Ale sotva jsem sednul na kolo, tak se seně zatáhlo a začalo jít jak z kone. Já jsem stačil nasadit plaštěnku, hodit na sebe nějakou bundu nepromokavou. A to bylo poprvé, co mi vůbec za celou akci pršelo. Zataženo bylo každou chvilku. Hřmělo to kolem mě všude, ale jak se mě to vyhybalo. Tak. Ubytoval jsem se v kempu u Košic. Řekl jsem si, že tam den zdržím, že si tam den na prohlídku Košic. A kemp to byl ale otřesný. To jako prostředí bylo pěkné, ale jenom jsem zašel za toaletu, tak hruza, jako by to nebylo několik dní uklízené. A asi nevěděli, co to je toaletní papír a k čemu se používá. Nebo za ty dva dny, co jsem tam byl, jsem ho nenašel. Naštěstí jsem měl svoje zásoby. Musel se vytanulý svůj vářič, aby si uvařil kafe, nebo kuchyňka tam tež nebyla samozřejmě. No, tak tohle máme Košice. Přeskočilo.
Naštěstí se ho vozímali stativek, tak se tam dalo krásně fotit, bez blesku. Zpívající fontána. Já jsem tam natočil krátké videjko, ale nedonesl jsem ho tu, nebo ta hudba úplně zanikla v rachotu té vody, čumění té vody a bez té hudby to nebylo ono. Ale opravdu krásná fontána. Mnozí to určitě tam jak znáte v Košici, určitě jste tam byli. Nafotil jsem tam hodně fotek, nebo fakt se mi to tam líbilo. Já nevím, já mám nějakou slabost na ty kašny. Já musím fotit všechny kašny, které vidím pomalu. Já nevím. Asi se mi nějak tak moc líbí, nebo co. No. A další den jsem měl plánovanou směr Zemplínská Šírava. Ještě furt. Tak. Ale nejdřív jsem musel vystoupat do Dargovského sedla. A teď už jenom z kopečka, pořád klesání, klesání, také krásné mírné klesání až na Šírávu. Tak se podíváme na Michalovce. Zase ty kašny sámen, já jsem na nich nějaký závislý. Ale opravdu krásné město, tam líbilo se mi těch Michalovcích. Krásná vyzdoba pěší zóny a to centrum města, to se mi tam líbilo celkem. A to už jsem na Zemplínské Šíravě. No. Řekl jsem si, že sám ten zdržím, ale počasí nebylo nic moc, tak jsem jel dál. Tak a pokračuju dál. Cesta dále vedla do Prešova a Sabinova. V Sabinově jsem se měl setkat s jedním kamarádem z Facebooku. Martin ho tu teď zmiňoval, Zdeněk Štěpánek. Právě mě překvapilo, že tu není, nebo on si většinou nenechá ujít žádný cyklofestival. Tak zaujala mě tahle architektura tohoto kostela. Fakt pěkný. No. Vranov. Sůl. Nechcete si někdo něco osolit? A zase přijíždím na místo, kde měl být kemp. Nebo já si potrbím převážně na kempy. A nebo taková teplá sprcha, tak to je dobrá věc. Ale zajímavý úkaz. Kemp tam nikdy nebyl. Nikdo nevěděl, že by tam kde měl být nějaký kemp. Ale v mapě byl. Mě si to nějaký šprimář jenom tak ze srandy dal do mapy, nebo nechápu.
Ubytoval jsem se tam v malém motole, to je právě na dvoří toho motelu. Takhle přijatelná cena byla. A pokračuji dál. No to už máme Sabinov. Tak, to je ten kamarád, Zdeněk Štěpánek. Tak my si zašli na pivečko, pokecali. Si se mnou toho nepokecali, on furt psal nějaké SMSky. Tak, a ze Sabinova pokračuju směr Stará Libovna. Zase občerstvení motoristů. Několik krajinek. Tak, už přijím do Staré Ljubovny. No, kousíček za Starou Ljubovnou tež měl být nějaký kemp. Samozřejmě, že nebyl, já už jsem tomu přestával rozumět. Já už jsem tomu fakt přestával rozumět. Tak jsem trošičku odbočil z trasy a jel směrem na Vyšné Ružbachy, nebo podle cedul u cesty tam mělo být nějaké koupaničko, nějaké takové rekreační středisko menší. Doufal jsem, že tam bude třeba nějaký kemp nebo tak, ale nakonec jsem se tam ubytoval v přírodě. Vždycky jsem tomu říkal Čundr Hotel. Tak a vyrážím dál. Čeká mě asi takých 85 km mírného stoupání. Kežmarok. Pak Poprad a z Popradu potom po silnici číslo 18, to je ta stará cesta, co veze mezi Nízkýma a Vysokýma Tatrama, teď tam je D1. Po té 18 jsem pak pokračoval směrem dál na západ. Tak, tady už se nám rysují Tatry. Ten domeček se mi líbil, turbína. Chtěl jsem dojet do kempu Borová Sihoť. Opět Tatry. Ale počasí furt vypadalo tak, jako mělo každou chvíli pršet. Vždycky se zatáhlo, zařmělo několikrát, zase se to roztrhalo a každou chvíli se takhle opakovalo. Janošíková Stupaj. Tam měl Janošík nechat svoji stopu. No, nejel jsem jenom po té 18, ale tu 18 silnici lemovali cyklostezky, tak jsem se je snažil využít. Toto je jedna z nich.
hýbe se to. A to už je ta borová síloť. Kousek od borové síloti, tam byl Liptovský Mikuláš, sice jsem uměl po cestě, ale řekl jsem si, že tam zajdu podívat a pak se nebudu druhý den zdržovat už. Tak jsem si pak zajel do to je ten kemp. To máme ten Liptovský Mikuláš. Sluneční hodiny. Mě to přeskočilo. No, to se vracím z toho Liptovského Mikuláše a zase se začínalo zatahovat. Zase zpátky v kempu. A druhý den pokračuju kolem Liptovské Mary, směr Malá Fatra. V jednom kempu pod Malou Fatrou jsem se pak chtěl ubytovat. Bohužel chtěl jsem navštívit druhou stranu hřebenu Malé Fatry, Vratnou dolinu, ale akorát jak jsem byl tady, kde jsem se v té době nacházel, v Trenčíně, myslím, to akorát se přehnala ta bouře přes Malou Fatru a úplně to tam zlikvidovalo tu Vratnou dolinu málem. Jak jsem měl z toho fotky, videa, tak jsem si to rozmyslel tam jet vůbec, že kdo ví, jak by to tam vypadalo. Nebo jsem si měl původně plánovaný nějaký vylet na té Malé Fatře pěší. Ale řekl jsem si, kdo ví, jak to tam po té bouři bude vypadat. Moc krásné malebné vesničky, takové paru baraků, ale moc hezké to bylo, také fotky. To už máme Liptovskou Maru. Rožumberok, mám také tušení. Zase kašny, voda. Tak, to je prohlídka města. Pauza. Já jsem se nechal vyfotit. Tak to je ta moje pláštěnka na brašnách. Tentokrát jsem ji neměl nasazenou proto, že pršelo, ale proto, aby mi bylo dobře vidět. Má to dvojí účel. Je to fakt nádhera, ta barva. A pokračuji na Malou Fatru. Na papu v jedné restauraci. A to už je kemp pod Malou Fatrou. A je to přeskočilo, a nevadí, necháme to tak. Tak druhý den vyrážím z Malé Fatry a před sebou mám poslední kratičkou etapu do Žiliny. Pokračoval jsem po té 18, ale to byla jaksi chyba. To byla chyba, nebo před Žilinou taky hustý provoz, to jsem vůbec nečekal. Navíc úzká silnice, jenom dva pruhy a navíc místo dělící čáry nějak takové zatarasy, aby řidiči nejezdili přes dělící čáru. A žádný odstavný pruh a ke svodidlům, když jsem úplně na kraji, jsem tu měl asi takových 20-30 cm. Čili
přitisknutý ke svodidlům, jsem pomaličku jel a dával pauzy, zastavoval jsem se, když za mnou jeli třeba ze dva kamiony nebo tak. A bylo to dost nebezpečné. Tak a to už jsem v cíli cesty. Žilina, tady jsem si sednul potom na vlak a pokračoval domů. Máme ještě čas, můžu ještě chvilku něco? Promítnul bych něco z té LB Radvek. No, co je? Nevrátím to. No. No, dobře, má to. To Německo. Pohodě, 10 minut stačí. Výborně. Radku, nechaj si podle možnosti na ten první ročník zase něco. A ne. Nejsou problémy. Takže jak jsem se zmiňoval o té LB Radvek, tak to jsem měl v roce 2008, to jsem měl ještě ze svojich přítelkyní, nebo ty první akce, ty první vylety, to jsem jezdil s ní, ale to byla poslední akce, co jsem s ní jel. Čili LB Radvek jsem měl tímto způsobem. Do Hamburku vlakem, z Hamburku na kole do Cuxhavenu. Z Cuxhavenu jsme se pak vraceli na kolech do Hamburku, ale po druhé straně řeky a nejdeme tu samou cestu. A potom směr Drážďany a Děčín. Mám tu jenom několik fotek, nebo to by bylo na dlouho. Kdyby se si náhodou někdo chtěl prohlédnout ostatní fotky, nebo tak, tak to najdete u mě na Facebooku, celé album. Je tam přes 200 fotek z toho LB Radvek. Tak jedeme z toho Hamburku do Cuxhavenu. Ale teď se podívejte, jak jsem krásně oblečený, bavlněné tričko, bavlněné kraťasy. Tohle už bych na sebe na kolo nikdy nevzal. Ale tak jsem právě dostal, tak jsem zpočátku normálně jezdil, jo. Bavlna obalena v soli, jo, to bylo krásné. Pak už jsem si začal kupovat funkční trička a nějaké to slušnější oblečení, ale tohle už bych na sebe nikdy nevzal. Tam by se mi líbilo i bydlet. Tak dorazíme k moři. No v Cuxhavenu jsme navštívili nějaké obchodní centrum, byli jsme se tam podívat a viděli jsme tam tady tyhle kola. Jak jsem ty kola viděl, já jsem si říkal, já tam někde odstavím to svoje a koupím si tady k tohle. Tyhle kola ne, ale jiný typ potom. Ale jako ty kola se vyrábily ve všech velikostech, přesně tohle, jo? Od malých dětských, větší dětské, horáky, treky a všechno tenhle typ kola. Ty kola měly kotoučové brzdy, veškeré vybavení, včetně světla, nosiče, dokonce i zámek na kolo to mělo, jo? A vidíte cenu. Fakt zajímavé kolo. Tak to je v tom Cuxhavenu. Cyklostezka Cuxhavenu směrem dál, já nevím, které to je Eurovelo, to vede na Francii potom někde. Tak to byl kemp Cuxhavenu, ale normálně v centru města. Troška zeleně, taky zelený parčík uprostřed města a tam kemp. Vydrzen.
Tak a pokračujem dál směr Hamburg. Pauza. Velmi často jsme využívali převozu přes Labe, a sice podle kempu. Nebo kemp se nacházel většinou na opačné straně řeky, než jsme by se nacházeli my. Mosty tam vůbec žádné, to tam neexistovalo, tam bylo široké ten tok a to by bylo dost nakladné tam postavit most. Tak tam co pár kilometrů tam byl vždycky nějaký ten převoz přes řeku. To je ta moje spolujezdkyně. Nádherný kemp Kolma. To mám taky zážitek, takový kladný zážitek. Do recepce jsme přišli, že se chceme ubytovat. Jo, posadili se tady venku na lavičce, za chvilku přijdu. Přišel recepční se svojí knihou, v jedné ruce knihu, v druhé ruce flášku. Tak nám hned nalel, přivítal nás dobrý. A že až jsme mít postavený stan, že přijde ještě jednou. A jdem postavit stan. Chtěli jsme zaplatit hned, že ne, že to až ráno. Dobře, postavili jsme stan, ještě jsme ho neměli ani postavené a přišel po druhé s tou flaškou. Tak nakonec to dopadlo tak, že jsme tu flašku vypili tam společně i s tím receptem. Jo? A ráno, jak jsme odjížděli, já jsem říkal, koni, perfektní člověk, přece neodjedem bez placení, to mi povaha nedala, jako tak ještě při tom jednání s lidma vůbec. Jo? Tak jsem za ním zašel, jako, že už pojedem, že bych chtěl zaplatit. A good, a že máme je dál. Že to je v pořádku. Tak jsme ušetřili kolem 10 euro a pokračovali dál. Ale takových podobných zažitků jsme tam z Elberavy měli více, že v některých kempech nám normálně dávali 50% slevu. Vyjeli českou vlaječku, já nemysleli si, chudý český národ, tak něco. A v jedním kempu nám dali takovou symbolickou cenu, 1 euro. Jako takhle, že opravdu mám dobré vzpomínky na to Německo. Nevím, jak kdo se tam byl, ale velké prádlo. I to je třeba občas. Tak a to je nekonečná dálnice Elberadweg. To je něco jako Dunajská stezka nebo tak, ale tím rozdílem, že perfektní asfalt. Dokonce bylo tam i nějaký ten kilometr šotoliny, ale na některých těch místech, kde byla šotolina, tam byla objížďka kolem těch míst. Stala tam technika a asfaltovala to. Normálně to mě překvapilo, normálně krásně vyznačené objížďky, tak jak pro auta. Jo, přes město objížďka a vrátilo nás to zpátky na tu cyklostezku potom. Že opravdu na úrovni. No to už je Hamburg, parkoviště kol. Vůbec žádní cyklisté tam nejsou. Ale tak, jak tu kolega mluvil o tom zamykání kol. Jediné kolo jsem neviděl zamknuté. Jediné. A jak jsme byli v tom marketu, v tom supermarketu, nebo v tom obchodním centru, nebo co to bylo v tom Cuchhavnu, tak též tam před obchodem, tam jsme nechali postavené kola, bylo nám trapné to zamykat, stejně na tom byly i brašny, s brašnama, komplet nabalené kola jsme tam nechali před tím obchodním centrem, jo, vrátili jsme se a nechybělo nic. Tak a pokračujem. Tak takhle projíždíme Hamburg, do centra jsme vůbec nejeli, jak si se nám tam ani nechtělo. Se pauza. Tak další pauza. Ta moje spolujezdkyně potřebovala často pauzu. Když jsme se vyvalili do trávy a Aurora z Horajmen. Tohle stojí za pozornost. Narazili jsme na takové cyklistické centrum,
to bylo takové zazení pro cyklisty. Byl tam penzion, kemp, cykloservis, dalo se tam i koupit nějaké součástky, občerstvení. Něco nádherného a chtěli tam, myslím, od nás, a už nevím, co si myslím, 2,50 za kempování, za stan. Což bylo opravdu nádherné. A byli jsme tam jak jediný stan. Nikdo tam nestanoval, byli tam nějací ubytování v penzionu, ale a tady je taková krásná bouda, jo. To vypadá jako taková obyčejný šopa nebo něco, ale v tým byla luxusně zařízená kuchyňka, automatická pračka, sociální zařízení, to se tam lesklo. To bylo opravdu jak v nějakým luxusním hotelu tam vybavené ta bouda. Bylo tam moc pěkné. I takhle to někdy vypadá na cyklostezce. Malé občerstvení. Nebo takových maličkých restaurací a různých občerstvacích bufetů tam po cestě kolem Erberadek, to tam toho bylo moc. Tam člověk nemusel nic hledat, jel, za chvilku uvíjel občerstvení, nějaké občerstvil se, jel dál. Elbe Radbeck se prolínala z Havel Radbeck, to byla cyklostezka, taká okružní kolem města Havelberg, moc krásné městečko, historické. Další převoz. No, tady už je to labe trošku uší. Občerstvení z vlastních zásob, teplé pivo. Inspirace pro houpačku pro děti. Už si nemůžu vzpomenout, v kterém městě to bylo. Tak nevím, ale na tomhle stavení tam se podepsalo spousta a spousta architektů. Něco nádherného. Každé okno jiné, byly tam potom takové sloupy, takové pilíře, každý jiný. Opět pokračujem. No takových odpočívadel nepřebrané množství, šíleně moc. Co pár kilometrů přístřešek, tam by se v nouzi dalo i přespat, na těch hlavičkách, to myslím, by nebyl problém. A hlavně jako ukryt před stínem, nebo jak bylo horko to. Opět dálnice Elbe Radbeck, krásné. Krásná úzoučka cesta, komunikace, nalevo, nic po ní nejezdí. Vůbec jsem tam něco projelo. Ale vedle vybudovaná krásná cyklostezka. No, v dalším kempu, tam jsem se setkal z Leokoly. Tak to dopadá, když někdo spolehá na stojan. A upozorňoval jsem na to. Opři si radši to kolo o něco, nedávej to na ten stojan, to nevydrží. Ne. A tak to dopadlo. Samozřejmě další pauza. A opět dálnice. No cyklistů, co je jediná těžko, tu Elbe Radbeck, tam jsme tam potkávali hodně. A všechny národnosti, Francouzi, Poláky, dokonce i nějací Rusové se tam objevili, nebo aspoň rusky mluvili. A to už máme Drážďany.
A už se blížíme k Hřensku a k závěru. To už máme Hřensko. A cíl našeho putování Děčín. Tak to by bylo všechno. Díky za pozornost. Tak to můžu zavřít. Nějaké otázky teda poprosíme na pana Erika. Chcem sa spýtať, že to na Slovensku to lieta do reštaurácie, kde to nachádza. Tým vyšli Ružbachov. Upadli ste sa v tom kráteri? Áno, tam sem do... Ale v kráteri, či ste sa kúpal? Áno, tam mi to bolo doporučené práve, kde sa tam mami... Tam to asi mladí kľúci doporučili. Ja neviem, či... neviem, či spomínal Radek tú cestu, ktorá mňa ďaleko viacej zaujímala ako to... Teda, ale to bolo dobre, áno. Čište. A to si nechal na ten prvý ročník, to som rád. Ty si ma prekvapil, predsa bola čo zaujímavé. Na čom sme sa zoznámili? Ja som Radka objavil na Facebooku a zaregistroval som, že ide robiť takú atypickú cestu na pamiatku Československa z Čiernej nad Tisou do Ašu. To znamená z úplne najvýchodnejšieho bodu bývalej Československej republiky až do teda najzápadnejšieho bodu. No a to sme sa dohodli, myslím, v Štúrove, že sa prvýkrát stretneme, že? Nemýlim sa? Ve Štúrove. Tuším, v Štúrove, no. To akože sme vážne nechápali, keď sme rozbadali, že naozaj hmotnostne nižšia kategória, ako moja manželka, to už je čo povedal, lebo tam má 51, ale má len 50. Lenší než to kolo od Michala, že? Na to kolo, my sme sa tak stretli, normálne on tam nemal bicykel a hovoril, že chce vidieť ten bicykel, na ktorom ideš. A keď nám ho ukázal, povedal, to čo je? Akože, že to je normálne, také kolo proste do roboty, ak na nám bežné ľudia chodia, on nám chodí po svete. To si necháš na ten 0. ročník, na ten první ročník. Tak radšej na jezdy, no, takové super levné kolo, stavené to přes 4 tisíce, no, ocelový rál. To bolo sa si vylepšil akurát tím, že jsem musel na dozadu dvojitý rafek, nebo mi praskali špice, a když jsem na to dal brašný. A dal jsem tam zapozdřený střed, jinak se na tom kole nic nedělal. No. A akorát louku drží v provozu schopném stavu. Krásne odřené. A druhá věc, že to dámské. Nebo s tou mojí postavou se mi lépe jezdí na dámském kole. Tak jezdím na dámském kole. No a potom sme sa ešte videli v Bratislave, tam sme ďalší rozhovor robili a potom na tejto ceste sme sa stretli, či nie? Pak ešte v Bratislavie. V tom bunkri, čo sme spali. To som bol s tým mojím synem. Áno. Na takým vlete, no. Chtěl jsem ho teď kukat někde zebrat, tak jsme se vydali jako od termálu k termálu. Také putovali, myslím, navštívili jsme tu 5 termálů, všude jsme se ze 2 dny zdrželi. Taká rekreáčka, jo, měli jsme to na 14 dní, a že 14 dní jsme najeli jenom 400 km, jo, jako to byla rekreáčka čistě. Pak jsme nakonec na závěr jsme zakotvili potom v Senci, tam jsme se zdrželi ze 4 dny a jeli domů. Taká rekreáčka fajná kole. No a v Bratislave sme sa dohodli teda, že nejakú takú perličku mu tu zariadím, aby mal na čo spomínať, tak sme nocovali spolu aj oni, on so synom, aj my, celá rodina, v bunkri z druhej svetovej vojny, bunker BS-8, ktorý je zrekonštruovaný a slúži ako v podstate také múzeum druhej svetovej vojny, tak tam sme ešte tak trošičku poopekali a do rána sa vyspali, teda do rána teda oni... Vyspať sa, to bol horor sa na tom vyspať. Človek sa nesmiel pohnúť, nejak bol katapultovaný okamžite. No tak boli to vojenské postele, ale aspoň sme sa cítili, aspoň jednu noc tak, jak sa možno cítili niekedy. A to teda okolo nás sa nestrieľalo, čiže... Dobre, díky, Radek.